Dobrý den, moje jméno je Kubálková a ráda bych vás v téhle krátké prezentaci pozvala na předmět 2OP 482 Manažerská informatika 2. V letním semestru 2014 budeme tenhle předmět vypisovat ve dvou paralelkách. Moje v úterý od 11 hodin do 14:15 a kolega inženýr Vybíral v úterý od 16:15 do 19:30. Co se v tomhletom předmětu všechno dozvíte? Tak naučíme se plánovat, řídit a sledovat projekt. Budeme vytvářet například takovýto projekt, který se týká rekonstrukce zasedací místnosti a v té potom proběhne akce uvedení nového softwaru na trh. Ten projekt můžeme potom nakreslit takhle hezky pomocí té šipky, pomocí programu Visio, který je druhou částí tohoto kurzu. Ale zpátky k projektu. V Gantově diagramu plánujeme jednotlivé úkoly toho projektu, odhadneme jejich dobu trvání, řekneme, kdo na těch úkolech bude pracovat, jaké budou vazby mezi těmi úkoly a potom už to vidíme takhle hezky uspořádané v grafické části toho Gantova diagramu. Pokud by vás zajímal program Visio, tak to je program na kreslení schémat a vizualizaci dat. Budeme dělat takovéto jednoduché schéma. Jak vidíte, v něm už jsou vizualizovaná data. Tím, že je napojená databáze, můžeme například pomocí toho teploměru zaznamenat počet podniků v jednotlivých stádiích. Můžeme snadno vytvořit takovýto organizační diagram a zase tam vizualizovat různé údaje, například na základě databáze, nebo sestavit jednoduchý kontingenční diagram, a nebo můžete i program Visio použít na to, abyste malovali takovýhle plánek firmy nebo plánek okolí firmy, nebo si v něm můžete naplánovat svůj vlastní pokoj nebo byt. Pokud by vás ten předmět zaujal, tak ještě jednou připomínám ident 2OP 482 a dvě časové polohy v úterý od 11 a v úterý od 16:15. Všechny další informace, požadavky na ukončení předmětu a další byste našli na adrese fak2vše.cz/min. Budu se těšit na shledanou.